Čau, já jsem Ondra a ještě k tomu předtím video, což bylo jak, no, před 2 minutama jsem ho natočil, už se rendruje, nebo já nevím, jak se tomu říká, jsem začátečník si rendrování. Tak chtěl bych vám ještě říct, že kdo by mě napsal tu aplikaci na natáčení jako na jako z displeje, jo, tak bych, kdybyste mi to napsali a šlo by mě to, tak já bych vám, já vám teď chci říct hry. Mohl by natáčet Zombie Catchers, to je taková hra, kde lovíte zombíky a pak si děláte nápoje, a třeba ještě Goodcraft, to je něco jak Minecraft, jenom že se to jmenuje Goodcraft. A ještě stírání losů, hru, ne doopravdické stírání losů, jo? Tam prostě jenom máte korunku a stíráte tam losy. Takže toto bylo pro toto videjko všechno, toto chtěl jsem jenom tak dodat, jo? Tak dobře, už si z toho nebudu dělat srandu, jo? Takže pro toto videjko to bude všechno, tak ahoj!